Takže čau, nás u hry Super Sport Heat Football u 3. gameplay, takže na to. Teď si vyberám jinýho, třeba tohle. Negra. No, nejsem rasista. Vyberám na to. Počkejte, ono to řve, co? Tak jdeme na to. Jo, tak se pohybuj. Bum. To jsem neudělal schválně, ale nemohl jsem to udělat. No a kdo? What the? Já to nesnáším. Že to strašně řve. Bum. Gol. Jdeme na to. Shit. No, jo. Radši nebudu. No, 2-2, to asi vyhraju. Ale musí to vždycky tak. Jo, ještě že. Já jsem bráně. To asi prohraju. Do 7 těch nemůžu dát gól. A nebo on může dát gól. To je tak na prd. Prohra. Prohra. Jako vždycky prohra. Tak jdeme na to znova. Já se nevzdávám. Madame Mystic. Ty špůlku. Jsi s tím trapnej s těma tvýma vejškama. Bum. Ale ne. Jo. Teď to musíme ubránit nebo dát gól. Já bych asi... Ty vole. To bys zkus, ty demente. Z tebe si taky budu dělat srandu, ty. Ale já už jsem to měl tak vyhraný. Je to rage hra tohle prostě. Prostě u toho chytnete takovej rage, že to... Ne. To kakám. Celý vlastňák a co? Já to vyhraju aspoň jednou. Jo, ještě je dřevno. Teď to jenom ubránit. Nedávat žádný vlastňáky. Ne, pomoc! Ne! Ne! Už se jak nedaří dneska. Tak pojď ne. Jo. Jo. Táhni míče. To 1-1, pak bude golden goal a možná to vyhraju. Já jsem to mohl ubránit, že jo, proč? Proč? Gol, ne! To prčic. 5, 4, 3, napad. 1. A ne. No jo. Aspoň jedna výhra. Prostý je. To čas. Mám šanci to vyhrát.
Jo, dobrý, je zledovatělej. A teď. Ty. Nějaký Číňan. Jo, bude golden goal. Bude. A bude. Jenom. Hig jump. Prosím, nepokážet. Chtěbni. Táhni s tím míčem. Já jsem taková lamaco. Boom. Did burn. Příště se ho tam dej, jo, díky. Přece mi takový prťo už nemůže dát gól. To je tak na prd, že jo. Oh my god. Boom. Jo. Hej, ale toto bylo. Hej, no, dej si ho tam, co ty chtěl. Taková sranda, co? Se na mě koukat, jak jsem naštvaný. Pojď. I tam je... Jedna. Bum. Jo! Beatrice! Teď se mi daří, teď. Jo, už vím, jak musím střílet. Opa! Golden goal. Jo, takže já bych se s váma rozloučila, čau.